Thank you.
Hey!
2, 1. Rest. Cycle 1 is complete. Two, one. Work! I know I should do it.
3, 2, 1, rest. Cycle 3, complete.
kože, z hluboka nádech, s výdechem vyprutáhnu až dopředu a zatlačím kolena. Zatlačte pořádně ruce vám tady dneska. Prosím vás, příště, když budeme mít čambatu a máte rukavice, tak se jich lidi můžete nasadit. Jo? Taky děkuju. Ahoj.